Toto je nové video. Se mnou, Veverušákem. Máme tady challenge dobrých a hnusných jídel. A to ona vymyslela, Veveršák. Máme tady jako hnusný, tady máme Maggi, pepř, žrádlo. Tak. Co tady máme? Nějaký bonbony. To je všechno hnusný? Jo. A chili papričky. A jako dobrý tady máme maliny, sušenky, bonbony a další bonbony. Jo. Tak se bavte. A to Tak. bude začínat, ty začínaj. Tak jo. Vyfej. To máš. Šuka. Ne. Počkej, tady nejsou ty čísla. Tak. A telko. No. Ale tak to víš, kde to je všetko. To je jedno. Všetko. Šestka, no. Jdeme kopečka. Malinký. Výborný. Jak? Ty máš díčky to dobrý Cože? a já mám to díčky to dobrý. Dobrý a nejlepší. 4. Sučenka! No. Mám balílo. A Teď ne, já. koukejte na tohle. Jaj. Musím si takhle jenom koukat. 9. Huf, já jsem se... Devítka je co? Tyhle ty hnusný bonbony. Co mám? Co máš? Ujel si mi mysl, mám tady to bylo Ježiš, škoda. škoda. Fuj. Já si musím dát ten bonbon, to je ostatní. Hlaj. Fuj. He, hospička. Kaštánky. Já. Poprojicháme to. Nič. Tady máš si žrádlo, no, můžeš. Tak. Já losu další, Tak jo. jedám. Od takový. Tak. 5. Bonbonky. Teď losuj ty. Pepíku, prosím tě. Počkej, nám to jak nevychází. Nepo nám to nevychází, my tady máme 2 lístečky. 3. To je jedno, ber. To tady je. Ne, vybírej. Tak Vybírej. Vyber dvojku, to bude Trojka. Maggi, tak z toho se poděláš, že to je sladý jak něco. Sladký? Sladý. Slaný? Sladý, hrozně sladý. Kde? Ale mažičku. Nebo spočít tvojí, please. Ne. A to, já mám... Máš blbý. Pojď jenom nevykat. A můžeš si rovnou připravit pití. Můžeš, no. Ještě. Dobrý, to stačí. Ježiši. Dej to tam. Tak. Ty krásu, to je jako čemí. Připrav si pití. Je to hrozně sladé. Ne, počkej. Ale neplivej. Hej, ty dej něco. Ty neš něco. Ne, co? Dělej. Co? Taky kýbu, něco je tam do toho budem... Ryba. Tak si vezmi tamto. A vydej z toho ty granule. Tak. No, hustý. Ty granule dám si tam. Tak úplně koukej.
Můžu? Můžeš. Co máš, co máš? 7. Já už jsem těný. To je jedno, ale na tebe zbyla tohle. Ne. Ty krásno, ty pobleju. Pobliješ. Je to tak hnusný? No, není to hnusný, ale pálí to jak čert. Jdi, bacha, já půjdu rychle. Tady máš. Ne, bacha. Tady můžeš. Ty krásno. Dětko, blič. Počkej, dej mi to, ty to mají dobrý. Tak, pepřík. Pepřík. Jo. Tak, já si dám pepř. Fuj. Ble. Já to mám hodně. Jednu si vezme, prosím tě. Krásno. Pomoc. Tady to je stejná. To dolní mama je lízne, to stejná pálí. A je to tu. A je to. Sundej si z toho tu, no to je jedno. Plivej. To je hnus, co? Ježiš, neplivej tolikrát. Dobrý. Mě pálí ten pepř, kámo. Pohodě. Dejte like. Víte, on má teď počí asi záchvat. Dejte like. Určitě dejte like, odběr. A jestli... Hlavně ten like, jestli se vám tohle video líbilo. A čauky. Čau.